Je tady, prosím vás, pan Odvárka? Je, tak je to dobrý. Pan Odvárka v Ostravě. Prosím vás, my od vás dostáváme ty fotografie těch milostných políbků, jsou krásný, my to pak v Praze vyhodnotíme a skutečně vám ukážeme i v televizi, který jsme vybrali jako nejlepší a ty pozveme do pořadu. Ale protože Valentýn, všichni o tom mluví a že to je svátek zamilovaných a tak dále, já jsem si řekl, že když to dneska děláme tady v Gongu, že by bylo dobré, abych vám k tomu řekl pár vědeckých poznatků. Podle odborníků lze díky intenzivnímu očnímu kontaktu probudit opětovnou romantiku i u dlouhodobějších vztahů, přátelé. To znamená, pokud jste dlouho s partnerem, s partnerkou, občas se na sebe chvíli dívejte. Může vám to vrátit kus zamilovanosti, čili ne mobil, partnerka. A teďko pozor. Pokud se ale budete stejně tak delší čas dívat do očí někoho neznámého, je velká pravděpodobnost, že k němu také pocítíte příjemné pocity. Takže v tramvaji, v autobuse nekoukáme na lidi dlouho, protože bychom si vytvářeli další vztahy. Jinak podle studie Kinsey Institutu mozek zamilovaného člověka vypadá stejně jako mozek někoho, kdo užil kokain. A obráceně, pokud někdo užívá kokain, nemyslete si, že je zamilovaný. On je jenom šílený. A teď důležitá věc. Pokud jste úzkostlivě čistotní a přesto vám vůbec nevadí líbat se s partnerem, který porušuje vaše hygienické návyky, pak jste skutečně zamilovaní.